Hejte lidi, jenom tak narychlo. Jestli máte tu vilu, a nebo jestli ji prostě chcete mít takhle doopravdy, tak dejte like, jo. Prostě, jestli ji chcete, tak prostě musíte dát like. A když ji nechcete, tak co byste mohli dát? Třeba zvoneček. Jo, takže jako mohli byste dát třeba lajky nebo i zvoneček by se hodil, abych vám neušlo další video. Já budu natáčet samozřejmě za chvíli. A takže ať vám to neuteče a hlavně musíte dát odběr, třeba dejte, ale na další mé videa odběr dejte. Jo, protože já mám videa a na to dejte odběr. Jo, takže jako samozřejmě to je můj barák, já vám ukážu, jo, koukejte.